Jmenuji se Marek Fichtner a dnes vám ukážu, jak nenáročně připravíte file z lososa. Proč nenáročně? Protože použiju techniku sous vide. Je rychlá, zbavíte se přebytečného nádobí a získáte 100% výsledek. Prostě nemůžete nic kazit. Budeme potřebovat Lauben sous vide stick, nádobu s vodou minimálně 11 cm výše hladiny vody, vakuovačku nebo uzavíratelný sáček a tyto suroviny. Nejdříve si připravíme vodní lázeň. Takže vsuneme přístroj do vody. Teď je samozřejmě otázka, jakou teplotu nastavíme. Záleží na tom, jak máte lososa rádi. Já mám rád médium a nastavím teplotu 43 stupňů a čas 30 minut. A než se nám nahřeje lázeň, tak si připravíme lososa. Tady si ještě říznu trochu šalotky. Tak, do vakuovacího sáčku vložím dva filety lososa. Vložíme šalotku. Potom dáme bylinky. Výborný je kopr. Dáme tam petržel, tymián a citronovou kůru. Losos je sám o sobě velmi tučný, ale přesto tam přidám trochu olivového oleje. Takto připraveného lososa zavakujeme. Perfektně zavakováno, počkáme si na vodní lázeň. Připraveno, můžeme vložit. Mezitím, co se mi tady pošíluje losos, tak jsem si připravil přílohu. A losos je hotov. Takže stačí už jenom rozříznout. Losos nádherně zpošírován. K takto pošírovanému lososu se výborně hodí zakysená smetana s koprem. A další výborné recepty najdete na webových stránkách lauben.com. Jak jsem slíbil, je to 100%. Dobrou chuť.